Jo, já jsem gotový titul do šipe z World of Tanks, tentokrát s tankem Leopard Prototype. Na mapě je Rechar, v patchi 8.10 a v režimu konfrontace. Takže skoro samé nové věci až na ten tank. Nové věci v tomto patchi. Ta mapa je výrazně přepracovaná, ten herní režim taky nebyl dříve. Nutno říct, že tento herní režim konfrontace je trošku podivný, ale asi to dalo čekat. Co se ovšem čekat, až člověk nedal, že to mývá kolikrát problémy s matchmakingem, jak můžete vidět třeba zde. Když to máme tak krásně k sobě, jak vidíme, že my máme o jednu, dvě, tři, čtyři devítky více a není to kompenzované absolutně nijak. To není moc vyvážené, opravdu ne. Taky my máme půlku týmu TDček, víc než půlku týmu, oni mají tři. To taky není úplně vyvážené, bych řekl. A tak to není, tady to není úplně výjimečné, jako nedostal jsem se tolikrát do té konfrontace, ale když jsem se dostal, tak to častokrát vypadalo podobně. I když nikdy se taky prostě stalo, že to výsledek, že prostě ten matchmaking byl prakticky vyrovnaný byl, ale jak kdy, ale i když je matchmaking vyrovnaný, tak ty typy tanků úplně nejsou. Třeba Francouzi na nějaké mapě mají velkou výhodu, na nějaké mapě asi nevýhodu. Takže ona ten režim konfrontace je takové trošku zvláštnění, které spíš jako, jak říkám, pro ozvláštnění, jako pro to trochu čerstvého vzduchu do toho vodka to přidává, ale to je asi tak všechno, musím říct. Jako vyvážené to úplně není. Občas je to podivné, hráči nejsou si úplně jistý, jak to hrát. Pokud to vypnete, tak je to naprosto pochopitelné. Já jsem to tím nevypnu i z toho důvodu, že je to docela dost málokrát se do té bitvy dostanu. Takže já jsem tady na Rechargeru, na mapě, která byla, jak už jsem říkal, výrazně přepracovaná. Tam ten druhý konec je teď úplně jiný. Předtím se tam mohl mít jednu ránu na tu K4, ale byla taková docela i tenká, ale dal jsem jí. Tady mám ránu na IS-8 do boku, což je krásná rána. A taky ji hned beru. Tam na té druhé straně se to prakticky nezměnilo, ale ten prostředek a hlavně ta druhá strana se změnila naprosto drasticky. Takže uvidíme, jestli tam zkusím dát ránu na slepo nebo ne, nebo do té IS-8. Nedal jsem jí, ale velice, velice těsně, bohužel. Tam si jen tak to drandí IS-3, kterou bych opravdu potřeboval trefit. Tak se na ní zaměřím. A netrefím. To nevím, komu letělo, opravdu ne. Myslím, že tam potom byl nějaký ten baráček nebo něco, ale zdál jsem to, že to strefilo do země. Bohužel, smůla. Uvidíme, jestli to trefím teďka. No, teď už to tam zajel, na něj jsem neměl absolutně šanci. A objekl jsem se 4. Tam jsem taky neměl dostatek štěstí. Teď je tady už ta IS-8 na ránu, než se otočím, tak umře, takže teďka poslední minuta, zatím docela katastrofa. Uvidím, jestli budu mít ještě ránu na ně, tam vidím tu IS-3, má základní věž. A je to do boku, takže bych to prorazit měl, ovšem to by se nesmělo tak mrskat. To bych ji pak možná mohl i trefit. A bohužel deprese tady toho tanku. Nikdy to ani moc nevadí, ale třeba tady to trochu i vadí. Jsou místa, kde to vadí ohromně. Takže teď tak spíš čekám. Vidím, že tam nemám moc ránu na nikoho už do boku. Takže teď by byl možná i čas začít něco objevovat trošku nepřítele, jako třeba tady toho objekta 7C4. Nebo tu T62. Oni objevili, pravděpodobně ta 62, tak se snažím zacouvat. Já si nejsem jistý, jak moc na mě mohou tady odsaď. Ale určitě na mě můžou tady odsaď. Takže raději jsem se nějak snažil zacouvat, aby mě netrefili. Naštěstí mě opravdu nikdo netrefil a toho objekta 7C4 naprosto rozsekali na cucky. Ta 62 dostala taky pěkných pár ran. Ještě se tam objevila IS-7, to bylo taky velice dobré jí zabít. On tady přede mnou je kámen, za který se ostatně ta T6 schovala a proto jsem ještě neobjevil. A proto taky nemůžu našipálit na tu IS-7. Já si nemůžu moc dovolit vyjíždět, protože mě pak trefila ta IS-3 do boku minimálně. Protože ještě se mohla třeba ta IS-8 z kopce přesunout nebo to. Každopádně nějaký Miloš asi ze Srbska dorazil tu 62. A tak já bych možná měl teďka prostor se posunout trochu dopředu. A ještě objekt 268 nebyl objeven, a se dá předpokládat, že bude někde přede mnou, a tu již moc nechvátám zatím. Moji spojenci postupují na druhé straně, takže není nutné, abych postupoval já. Zvlášť, když mě můžu zabít celkem snadno, snadněji než to vypadá.
tady absolutně taky nevím, kam to rána letěla. Nevím, jestli před ním nebyl nějaký tank, který nebyl spotují, ale tato rána 100% měla trefit. Teď je vede mě Waffentraktor a tak to stihnu jen tak tak, teď už by pravděpodobně vystřelil. A jen tak tak jsem stihnu ještě tu IS-8, aspoň tu jednu ránu do ní dát. Než to dá ten Waffentraktor. Tam je druhá IS-8, o které bych taky velice rád dal ránu. Že než jsem chtěl zaměřit, tak jarda tigrů vykonal svou práci. A teď je tady ten objekt 268, ač jsme objevili. Bojím se, aby mě netrefila ta IS-3 do boku. A rozhodně se nechci nechat trefit do objekta, i když už má snížené alfa poškození, a kdyby mě trefil on, a ta IS-7 by byl mrtvý. Ale ta IS-7 mě ani netrefila a KV-4 mě z nějakého neznámého podivného důvodu netrefila. IS-3 teda trefila a dokonce mi zabila řidiče. Ona to koukám, že ta KV-4 trefila pod hodně velkým úhlem, protože si mi to všimnu, že to je takové nauhované. Takže to je asi taky skoro jediné místo, kde můžu skutečně odrazit. A jak už jsem věděl, že už jsou tady ty poslední dva, jak jsem si jel sem objevit. A možná ještě dostat nějaké poškození. IS-3 mě očekávala a poškodila mi munici, což je poměrně časté u tohoto tanku. Hlavně z důvodu toho, že nemá moc velký pancíř a tak třeba má tu munici někde uprostřed, vás trefí dopředu a vám to prostě projítne a poškodí vám jí to. Tady rána prostě nevím jako jak jsem já nemohl, jak to, že jsem jí netrefil tu IS-3 a nějak jsem jí netrefil a jen tak tak jsem stihnul utéct předtím, aby mě trefila znova. Opět mi zabila řidiče. Už nemám každopádně lékárničku, ale kdybych ji měl, tak by teďka bylo zbytečností použít. Takže jsem nám prásknul rychle ránu do té IS-3, než ji zabil jak Tiger a zakončil tak tuto hru, kterou jsme naprosto neočekávaně vyhráli. Vzhledem k tomu, že tato hra asi byla vyhrána už od začátku, ještě než se vůbec nečetla všem hráčům, protože ten matchmaking, jako aby jsme tady to nevyhráli, tak by to muselo, kdyby jsme to nevyhráli, to muselo být opravdu velké selhání na naší straně. Nebo museli bychom mít pěkných pár hráčů mimo hru. Jinak si nedokážu moc představit, jak bychom tuto hru měli prohrát. Bohužel o tom to nebylo, no já jim ukazuju na to, že prostě v té konfrontaci to není úplně asi všechno v pořádku, jak by mělo. Můžu to říct, že to asi bylo očekáváno a taky jsem chtěl ukázat novou mapu. Ono ostatně tady se mi zdálo, že ten konec je takový zajímavý. Dá se tam trochu projet, ale není to úplně tak snadné, jak to možná vypadá. Je to tam takové nebezpečné, řekněme. Není to úplně až tak bezpečné. Možná se mi zdá, že nikdy, když ještě než to bylo předěláno, tak možná se tudy dalo jet i trochu bezpečněji, ale nevím. Jak je ta mapa předělaná, tak už se ani tolik nekempí, řekl bych, nebo ne aspoň na těch samých místech. A těch místech, kde se kempí, tak to tolik jakoby nevadí. Protože třeba tady, a tady to tolik nevadí, že se kempí, nebo tady, že ano. Tady po tom prostředku se dá něco trošku zkoušet, možná tady se dá útočit, tady, jako je to asi lepší. Není to úplně jako ideální, řekněme, není to prostě parádní mapa, to si neřekneme ani teď, ale je to rozhodně lepší, než to bylo. A už tady na tu mapu se nějaká přehnaná kritika snášet moc nebude. Opravdu nevidím důvod, proč by se teďka na ní snášela nějaká velká kritika. Dokážu si představit, že pro nějaké lidi to může být i hodně oblíbená mapa. Pro mě tedy ne, ale to jsem ani nečekal. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem Gotvi a čau.